Kapitola 0 až 15b, strana 6, cvičení 2. Přečteme si zadání. Prohlížej první cvičení. Vymaluj, spočítej a napiš. Takže tady máme slepé číselné osy, na kterých máme znázornit to, co je v prvním cvičení. A budu hledat elišku. Eliško. Radka eliška. Vymaluje. 13 vajíček a rozdá dvě vajíčka. Tak, teď už to vím. Jdeme to znázornit. První zelená barva, 13. Takže až k čárce je to 10. To už vím. A když k tomu přidám 3, tak je to 13. I hned zapíši. A zjistil jsem, že... Teď jsem to zapomněl. Rozdá 2. Tak, jdeme rozdávat modře. Jedno, dvě, i hned zapíši. Tak, 13- minus dvě, a co mi tady zůstane? Takže mi mi tu zůstane 11. 13 minus 2 rovná se 11. Jdem se podívat na šárku. Šárka, kde pak je? Mírka šárka, tady šárka, vymaluje patnáct a rozdá tři. Šárka, zeleně patnáct. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ale já jsem opravdu zapomněl, jak jsem to teďka počítal, kolik šárka rozdala. Šárka rozdá tady, šárka rozdá 3. Takže modře se vracíme, tak a červený nám zůstane, kolik šárce zůstalo těch vajíček. Tak a nyní to ještě zapíšeme. Tak, 15 minus 3 rovná se 12. Ukázali jsme si první dva řádky. Simonu najděte, znázorněte, vypočítejte.